Všechny šaty mají svý prádelní číslo, to si zapamatujte a noste jenom šaty, který ho mají. Kdo svý číslo zapomene, stráví noc v díře. Lžici noste vždycky při sobě. Kdo svou lžici ztratí, stráví noc v díře. Nechci tu žádnej virvál ani rvačky v baráku. Nevyrovnaný oušty se vyřizují v sobotu odpoledne. Kdo bude dělat virvál nebo servát v baráku, stráví noc v díře. Po první zvonění za 5 minut 8 zalehnete fofrem na pelech. Poslední zvonění je v 8. Kdo nebude v 8 v pelechu, stráví noc v díře. Kouření v leže na kavalci je přísně zakázáno. Při kouření musíte mít spuštěný v obě nohy přes pelech. Koho načapám při kouření v leže, stráví noc v díře. Máte dva lajntuchy. Každou sobotu dáte čistý prostěradlo nahoru, vrchní prostěradlo dolů a spodní prostěradlo do prádelny. Kdo odevzdá špatný prostěradlo, stráví noc v díře. Který? Žádný sezení na kavalci ve špinavých kalhotech. Kdo bude sedět na kavalci ve špinavých kalhotech, stráví noc v díře. Kdo nevrátí prázdnou láhev odpití, stráví noc v díře. Zahlasitý mluvení, skončíte taky v díře. Máte-li dotaz? Obraťte se na mě. Jsem Kar, zdejší kápo. Zodpovídám tu za pořádek. Kdo naruší pořádek, stráví noc v díře. V díře. Doufám, že nejsi žádný potížista.